Ladies and gentlemen, welcome, vážení dámy a pánové, jsem v obří, kámo, čum na mě, čum na mě jsem v obří. Každopádně, dneska jsem byl u zubaře a kámo, nebo u, u, mé zubařky, krom toho, že brečela moje penženka, tak jsem brečel já, protože to kurva bolelo. Každopádně, dneska půjdeme na nějakého toho bosíka, co jste vybrali v komentářích. A já vím, co jste vybrali. Vy dementi. Zbláznili jste se. Nepřepínejte, protože než se pustíme na toho bose, tak vám ukážu moju krásnou, převelikou, nádhernou. Prostě bejsku, bráško! Halo. Tady ta bejska je nádherná. A protože hraju za postavu jménem Andros Brax, Andros Brax je vlastně postava, kterou jsem si zvolil, a sídlo Braxu je právě v Honvelí. neboli Hon, nadržené údolí, bráško, a jsem tady šťastný. Moje kamenná tvář mluví o všem, protože mě to kurva furt ten zoubeček, a potřebuji natočit nějaký videjko, aby moje stříhači jenom neseděli na prdeli, bráško. Tady v velí připravuju svou bejsku, jak si můžete všimnout. Tady, hlenc je moje bejska, bráško. Tady jsou schody nahoru. E, jo, ještě ty schody trošku levitu, jo, protože jsem logický. Je prostě. No, není to ještě reálně, jenom jsem postavil schody nahoru. Ale už tady máme padací most, takže. Dejte like za můj padací most. A ještě tady bude jedna brána, ale teprve jsem dal druhou a dal jsem si tady vlajku, aby mě nikdo neotravoval. Tady připravujeme koníky, které samozřejmě budou přesunuty do stájí, který uděláme trošku jinak. Ty stáje budou někde tam dole, to plánuju, ale zatím je necháme tady v bejce. Plus tady mám stromy, ale to bude taky trošku jinak. Tady se nám dělá v obří peci železo. Tady máme hromadu Uh, plant and brew Což je atlas. Ale na co my dneska půjdeme Krom toho, že nás čeká boss Tak půjdeme tady vyřešit pár invazí Protože sever A říční země Se rozhodli, že mě tady Prostě vymrdají vy ven co, Což samozřejmě My nemůžeme dovolit A jak vidíte mám, mám za úkol zabít 100 severanů Přímo od nějakého NPC. Ale než půjdeme na tamhle říční země, tak zautočíme ty kokot. Těch Severanů je tady nějak. Ty kámo. praško, Uni. Tak poté. Kámo, teď jsem úplně jinak ready. Samozřejmě, nebojte se, nebudeme vás trápit jako minulé video, které přiznávám, že bylo trošku dlouhé tím, že jsme tady měli uh, natáhnutý boj proti NPC, takže dneska to uděláme v rychlosti. Trošku to pan náš Dumpaj zestříhá. Kámo, chci si prdel, že ten Nord mělo polovinu. Nedělám si prdel. Ten Nord měl polovinu. Přestaň mě stříhat na dálku, ty mrtko. Ty vole už troubějí. Na horách je lení. Umří, hajzle. to si děláš bandita. Banditos. Druhý banditos. Ah! Třetí banditos. Ty hajzle. Čtvrtý banditos. Oni mě berou zbraně. Hajzlové. Jdeme zpátky do našeho hradu, tady ty říční země tady necháme. Na ty z vysoka kašlu, ty si, za, ty, si, ty si, zabijeme jindy, máme ještě hromadu epizod před sebou. Ale kámo, kde jsou nějací Westerlands? Kde jsou jako posilí? Kámo, Tywin Lannister mě nemůže poslat posilí svému Vazalovi, Androsu Braxovi, Lordu z Hornvalley. Sorry, jako. Dejte like, odběr, český komentář na moje video, ale, ale přijďte na náš a možná někdy budeme dělat zase soutěž o VIP, nebo také soutěž o ORIGO účty, abyste si mohli s náma zahrát. Ty z vás, co mají VARES. A to, a se to, je, to ještě není úplně jasné. <laughs> ba, chci říct, že vláda nám zdražuje všechno a nemáme na Origa. <laughs> My jdeme teda na VAR BOSS. A vy jste si psali konkrétně jednoho bossa, který se jmenuje... Night King. Běžte na něho, určitě je výdělečný. Já na to. Víte co, psali jste si tam ještě vojenou bosovi, psali jste si tam bos jménem Oberyn Martel, takže půjdeme na pana Oberina. Jo? Nočního krále necháme třeba zase na jinou epizodu. No jistě. Oberyn to je ten, co dostal do očíček potom? Jo, to je on. Kámo, halo? Co to bylo za hit? Jak mě hitl, ne? Au? Kdo? Kdo to Oberyn? <laughs> eh, eh, možná se vrátím za nočním králem, protože pan Oberin je očividně BDS. Kámo! Co to dává za nemíč? Au! Ty sraču! No tak ten má rýč jak kráva, ten oberin. Au. Ty kokote. Já budu muset na něj využít nějakou taktiku. Taktiku. Potřebuju ho někam, někam skrotit. A ah, do kaktusu. Hele, ve vodě. Bude se ve vodě. A on neumí plavat. Aha. Tak možná umí. Hej pane, přestante se kopat, pojďte sem! Ty kokote blbej vole, pojď sem! Dělej, pojď bojovat! Borec má asi nějaký problém. Na, ty si kaktus, kokote. Hů. Co uděláš, kámo? Tak pojď, já mám dost makového mlíka pro nás, pro všechny. Tak, hajzle. Běž! Si koupat! Jo, bacha, bacha ty životy! To je jedno, poslední hit. A končíš, kamaráde. Tak, teď jde se vypíkovat oči! Jo! Kámo, ale počkej, z něho něco padlo. Já jsem viděl, že z něho něco padlo, bráško. Je Yes, bráško! Meč oberí nám oh, Martela. Yes! kolik je na to šance? To si děláš, prdel. Jaká je na to šance? Kolik se dostal? Ještě tři tisíce k tomu? Hochu. Hey, that's pretty good. Vážení dámy a pánové, dostali jsme Oberina Martela dostali jsme epický loot, tudíž jsme dostali jeho zbran. protože každé enemy nebo každý boss z něho může padnout jeho epická zbraň a kámo. Dostal jsem meč Oberin. Tady mělo být Oberin asi, jo, ale. Jsme jenom lidi a určitě to psalo AI. Lidi to určitě napsali, protože AI si dělá chyby. E, tak určitě. Každopádně, pokud se vám dnešní epizoda líbila a chtěli byste dalšího bosíka, nebo byste měli nějaký nápad na něco, nebo příště možná si vydám na nějaký questy. Já vím, že ještě v západních zemí je nějaké quest na to obra, to bychom se mohli příště podívat. A samozřejmě, pokud se chcete přidat na náš krásný server, dejte like. Odběr, český komentář, ale nezapomeňte se připojit na náš Discord, kde vás uvítá krásný a tým A. Jeho čele samozřejmě já a samozřejmě majitel, ale pokud se bavíme o admin týmu, tak já, ale samozřejmě nade mnou je pan majitel, které mě, no, <laughs> necháme to na jindy. Každopádně, jo, to by bylo vše, každopádně, já mám rád slovo každopádně a nicméně, takže každopádně nicméně, tohle je vše a dejte like, to jsem říkal, nicméně, čus.